Obec Vigantice na Rožnovsku se již brzy dočká rekonstrukce a zkapacitnění stávajícího vodovodu. První část v délce 2,5 kilometru byla realizována vloni. Na druhém úseku v délce přibližně 1,5 kilometru se pak začne pracovat v závislosti na počasí v nejbližších týdnech. Zkapacitnění vodovodu ve Viganticích je z důvodu toho, že se nám ta síť, která je už stará a která nějakým způsobem byla z materiálu šedé litiny a napojená třeba na PVC, se velmi neosvědčila v tom, že došlo tam k velkému množství poruch. A samozřejmě tím pádem i problému s tlakem. Stavba se prováděla a bude provádět bezvýkopovou technologií, která minimálně zatěžuje život a dopravu v obci. Osvědčila se nám nejenom ve Valašském Mezříčí, ale v dalších částech, právě protože není rozkopaný celý úsek toho vodního díla, vlastně vodovodu, ale jde jenom o zápichové šachty, které vlastně propojí tu část, to znamená, že není celkově rozkopaná celá vesnice. Výběrovým řízením se navíc podařilo snížit náklady na tuto investiční akci o více než třetinu. Tato veřejná zakázka, vlastně, když byla podle rozpočtu, byla nějakých 25,8 milionů korun. Podařilo se ji vysoutěžit za 17,5 milionů korun. Rekonstrukce a zkapacitnění vodovodu ve Viganticích by mělo být kompletně dokončeno v srpnu roku 2017.